Stručnou. S 31 dvojice Michal Necpal a Tereza Bufková, tanečníci dobře známí z pořadu České televize Stardance, jinak zástupci tanečního klubu Heller. A devítku mají Michal Drha s Klárou Zámečníkovou z tanečního klubu Orel Telnice. Startovní číslo 36 Oscar Pedrinelli a Kamila Brožovská. Nakonec 8. tancovali v dobré pohodě a málem postoupili do finále, podobně jako David Vejchar s Veronikou Hanušovou, které jste se 47 mohli vidět předtím ve valsu. Tolik krátké ohlédnutí za semifinále, ale teď se ohlédněme za ještě starší soutěží. Za mistrovstvím světa v 10 tancích, kde se Česká republika málem dočkala velkého úspěchu. Mistrovství světa v 10, to měl být pro vás asi vrchol loňské sezóny.